Vítejte, milí posluchači. U dnešního i folklorního zpěvníku vás vítá Magdalena Mučková. V dnešní písničce k jejímuž spoluzpěvu vás srdečně zvu se představí rodačka z východoslovenských Michalovců Zdenka Hovorková. Ta po středoškolských studiích v Brně v moravské metropoli zůstala. Nejdříve byla zpěvačkou a tanečnicí Moravského souboru lidových písní a tanců a od roku 1953 se stala solistkou brněnského rozhlasového orchestru lidových nástrojů. Vedla ženský sbor Vonička, který byl součástí moravské cymbálové muziky, a následně z bývalých členek Voničky s brolnem spolupracujícího ženského sboru Zdenky Hovorkové. Teď si můžete vychutnat archivní nahrávku z roku 1973, kdy v úpravě Emanuela Kuksy Zdenku Hovorkovou doprovází brolln. Vy, kteří písničku znáte, nebojte se přidat. Ostatním pěkný poslech. Slovenský populár dospívala dlouholetá solistka brolnu. V 60. a 70. letech minulého století jedna z nejznámějších zpěvaček lidových písní na Moravě Zdenka Hovorková.
Kromě aktivní pěvecké kariéry stála celý život po boku svého manžela, mimořádného uměleckého šéfa a primáše Brolnu Jindřicha Hovorky. Dnešní písničku najdete společně s notovým zápisem a předchozími epizodami na www.ifolklor.cz. Tam najdete také naše i-folklorní rádio, kde znějí pěkné lidové písně z Čech, Moravy a Slezska, a to 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Dozvíte se navíc, jak naše i-folklorní aktivity podpořit. Nezapomeňte náš i-folklorní zpěvník odebírat. Ve všech oblíbených aplikacích najdete každé úterý jeho nový díl. Naslyšenou se těší a pěkné dny vinšuje Magdalena Můčková.